V rámci 9. ročníku Mezinárodního hudebního festivalu do České Lípy zavítala taneční kampany DOT 504. Je to poprvé v historii festivalu a možná i města Česká Lípa, kdy ensemble, který se jmenuje Modernímu tanci, hostuje v tomto místě. Je zde se mnou jeden z tanečníků, Petr. Moje první otázka možná bude směřovat hned k celému ansámblu DOT 504. Co to znamená, ten název? Když se tenhle ten soubor zakládal, tak vznikl díky dotaci, která měla číslo 504. Takže vlastně je to velmi jednoduché. Jsme na festivalu, který je především hudební. Náš festival se věnuje především klasické hudbě a proto by mě zajímalo, co pro tanečníka znamená v rámci představení hudba a i hudba v tom běžném životě. Tak obecně bych řekl, že hudba je zdroj inspirace, zdroj nebo důvod pohybu, důvod tance. Ale nebudu zastírat, že v současném tanci často pracujeme s hudbou jenom jako s určitým podkresem a s atmosférou. Takže nenapočítáváme ji, nestudujeme partitury a nepracujeme s ní až tak, jak bylo běžný v klasickém nebo v moderním tanci. A dokážete si představit, že by tam ta hudba třeba vůbec nebyla? Na zkouškách se to běžně stává. Jako ten okamžik, kdy se všechno spojí do jednoho, kdy hraje hudba, svítí světla, lidi jsou v kostýmech, tak to je prostě takový svátek, kdy se to všechno spojí do jednoho celé. Dnes v rámci představení Holding Fast vystupuje 6 tanečníků dohromady, 3 mladé dívky a 3 mladí pánové. Můžete je aspoň trochu představit, jsou to klasičtí tanečníci, nebo jak se vlastně tanečník dostane k modernímu contemporary dance? Jsem nedávno zodpovídal takovou otázku, položila ji učitelka klasického tance a ona se ptala, kdo z vás nikdy nebyl na klasickém tréninku? Tak samozřejmě, že každý z nás někdy byl na klasickém tréninku, ale dalo by se to otočit a zeptat se, jako, kdo z tanečníků nikdy nebyl na současném tréninku. Že dneska ta výchova nebo ty tréninky se syntetizují a tanečníci vezmou závděk jakýmkoliv kvalitním tréninkem a nemusí to být nutně rozdělené na klasický nebo současný nebo moderní trénink. Poslední otázka se nebude týkat ani hudby, ani tancování, bude taková osobní. Máte vy nějaký vztah, ať už k České Lípě, k Českolipsku nebo k Libereckému kraji, kde se náš festival odehrává? V České Lípě já jsem poprvé, ale tady ten kraj, v současné době vlastně velmi chudý kraj, severní Čechy, je mi blízký, protože v Rychnově u Jablonce nad Nisou máme chalupu. A touhle oblastí Českého ráje až nahoru do Jizerských, potažmo Lužických hor mám spojeny ty nejhezčí dětské vzpomínky. Petře, já vám děkuji. Hostem festivalu Lípa muzika byl tedy taneční ansámbl DOT 504. Díky vám a ať se daří jak vám, tak také ansámblu. Děkujeme.